Takže ahoj. Teď si ukážeme něco z Counter-Strikeu z 1.6. Je to na serveru Fun a je to docela server Fun. Tady jsou tady dobří hráči, stejně moc není. Nás mají na výsledku, policajti vyhráli 10 kusů a teď hráme. Tak jdeme. Jaký mám? Myslím to. No, tak to se nepovedlo. Přesně takhle to bývá. Ano, takhle to bývá. No a teďka zase YouTube. Takže jdeme pod B. A zatím je to sranda. Kde je? Sedím se, že tady někde je a pobíjí. To je náš. Jsme za teráky. A teď ho nabíjeme killing. Killněte se všichni a kdo dostane vyhrál. Na některých mapách je to na bomby. To šance vyhrát, to je ten proti kolika 3. Není hodně kolika. Tak poslední chvilka vám to zakončíme. Já nevyhraju. Už mám jen 3000. A tak už dělám mapa. A pak nož. Teď to nahrál, takové serapeidy.